Vítejte u dalších komiksových bublin s Lenem. V dnešním dílu se vypravíme do západozemě, místa, kde se odehrává slavná hra o trůny. Jenom asi o sto let dřív, než začala veleslavná sága George Martina. Krev nám vydala další příběh sira Danka Vysokého, s kterým jsme se mohli setkat už v komiksu Potulný rytíř. Pokud nevíte, která bije, tak je to komiksová adaptace Martinových povídek o mladém Panošovi který se po smrti svého mistra prohlásil rytířem. Bude řeč o komiksu Přísežný meč, který stejně jako první knihu mají na svědomí scénarista Ben Avery a kreslíř Mike Miller. V prvním dílu se náš hrdina účastnil rytířského turnaje a zapletl se s vládnoucími Targaryeny. Dvojka je o něco komornější a funguje jako samostatný příběh. Dank se nějakou dobou toulal světem, až našel službu u Syra Eustáce, kterému odpřísáhnul věrnost. Odtud název knihy Přísežný meč. Sir Eustáce nicméně docela troska. Všechny děcka mu zemřeli, jeho rod ztratil slávu a de facto rezignoval na život. Kromě Danka, které je vyloženě Mirek Dušin v Brnění, mu slouží ještě jeden rytíř, Sir Benis, což je Dankův protipol. Prospěchář, který přišel o všechny iluze, hodnoty typu věrnost a čest mu nic neříkají a ve službách je hlavně proto, že za to má jeho bydlení a jídlo. Příběh začíná v období ohromného sucha, kdy kolem, kdy kolem Eustácova hradu vyschne potok. Jeho rytíři se vypraví zjistit, co se stalo a zjistí, že sousední vládkyně postavila přehradu a proud potoku odklonila ke svému hradu. Dojde na hádku s vesničany a serbenis jednomu rozsekne nos což neměl dělat. Sousední vládkyně je totiž vyhlášená kruťajda a nenechá se nic líbit. Pokud víte, co je George Martin zač, tak je vám jasný, jak tenhle příběh probíhá. Postavy kecají, kecají, kecají a kecají. Chvíli Duncan jedná s Eustácem, pak jede za sousední vládkyní, pak zase s Eustácem, pak se baví s vesničanama a tak to pokračuje až do posledního zešitu, která nás čeká konečně i nějaká ta akce. Oproti té hlavní knižní série je tady trošku problém v tom, že se neřeší nic a spor o železný trůn a nějaké mocenské politikaření, ale je to prostě trošku větší sousedská hádka kvůli rozbitýmu nosu a celý příběh je díky tomu hodně přízemní. Kud jste fanoušci hry o trůny a čekáte nějakou hromadu detailů a dalších informací o tomto světě, tak vás zklamu. Protože děj se sice odehrává v západozemi, ale stejně tak by se mohl odehrávat kdekoliv jinde. Občas padne jméno jako Targaryen nebo Lannister, ale většinou v nějakém flashbacku. Docela se tu řeší 15 let stará černožárová spoura, která vyústila v občanskou válku, a to je asi tak jediné pojítko z hlavní série. Právě tyhle flashbacky byly něco, co mě v komiksu se cakra nebavilo. Je to sice možnost, jak do příběhu dostat nějaké akčnější pasáže. Ale jednak díky vypravěči tyhle scény působí strašně popisně. A za druhé kreslíř Mike Miller akci moc nezvládá. A spíš to působí jako neúplně přehledné výjevy z bitvy, než jako velkolepá dramatická akční scéna. A jak nejsem hardcore fanda Game of Thrones, tak jsem se v tom ztrácel. Jo, tu na men ten bojuje s tím, ten vytáhl na tam toho, tam se pohádali a tady se pobili, protože ten udělal tamto a stejně tak, jakože je to Martin, takže postavy strašně často řeší politiku, nadávají na krále, řeší, co král udělal špatně a mě to bylo strašně šuma. Kdyby veškeré spojení se světem hry o trůny z toho komiksu zmizelo, tak bych se bavil mnohem víc. Což nepřímo vede k dalšímu problému, ten komiks je zbytečně dlouhý. Má celkem 6 šitů a kdyby se ubralo na kecání o politice, tak by šel určitě smrštit tak na 4 nebo 5. Jak to tu pořád kritizuju, tak si možná říkáte, že to je srajda, ale mě to ve finále bavilo. Moc jsem od toho komiksu nic nečekal a dostal jsem velmi příjemný rytířský příběh. A to je přesný. Rytířský příběh. Zapomeňte na hru o trůny, zapomeňte na epické bitvy a celý Westeros. Tohle je obyčejný příběh o tom, co to obnáší být dobrým rytířem a o středověkém vnímání cti a hrdosti. A je to napínavý. I když se řeší blbej potok, tak tu hrozí válka a až dokonce jsem nevěděl, jak to vlastně dopadne a jestli nepřijde nějaký velký dějový zvrat. Pokud pomenu ty flashbacky, který už jsem rozebíral, tak Ben Avery tu svoji adaptaci odvedl dobrou práci, přilepil mě ke stránkách toho komiksu a já jsem ho odložil až na konci. A bavilo mě to mnohem víc než jednička. Příběhu rozhodně pomohl menší počet postav než v tom prvním díle, kdy tady je těch hybatelů děje asi jenom pět a má i mnohem lepší finále. Kresba Majka Millera je taky v pohodě a hodně klade důraz na postavy. Na nějaké atmosférické záběry krajiny či hradu zapomeňte. Skoro na každém panelu někdo je a vypráví se jim příběh. Večeru komiksu tvoří konverzační scény, takže nemá moc co kazit, protože postavy umí a ty mu jdou. Má tam třeba jednu zrzavou holčinu, která vypadá fakt sexy a i rytíři v Brnění vypadají parádně. Neúplně zvládá ty velkolepý akční scény, ale třeba závěrečný boj se mu docela povedl. U minulého dílu jsem říkal, že to je typický mainstreamový neurazí nenatchne a stále to platí. Přísežný meč je velmi příjemný nenáročný komiks. Odmyslete si na chvilku jména jako jsou Hra o trůny nebo George Martin a pokud chcete obyčejný příběh o rytířích, tak zklamání určitě nebudete. Já jsem dostal víc, než jsem čekal, a dávám velmi silný tři hvězdičky z pěti. Dejte vědět, jestli jste komiks četli jako nějací fanatičtí Game of Thrones fandové, jak se vám líbil a zda případně vyhledáváte komiksový adaptace Martinových děl. Já děkuji krvi za recenzní výtisk a budu se těšit zase o nějaké další recenze. Komiksu zdar!